Ahoj, vítejte ve městě Toruň, městě Mikuláše Koperníka. My jsme sem dojeli obytnou dodávkou, přespali tu, navštívili noční Toruň, navštívili denní Toruň, jeli jsme po řece, byli jsme na mostě, pod mostem a navštívili dokonce i písečný ostrov. Ale to všechno bylo v minulém díle, který jste možná viděli, možná ne. Dneska ale město Toruň bude pro nás startovní pozice. My ho opouštíme a jedeme směr Gdaňsk. Ale mezi tím si uděláme ještě jednu zastávku. Tak pojďte s námi. Čekáš, na co nevíš, sám říkáš, není kam se hnát, ale proč si takhle lhát? Čekáš, avšak čas běží dál a ten může všechno vzít, tak jen začni trochu můžeme zase jíst, on to vypadá hezky na těch videích, že se jenom krmíme. Takže v Toruni jsme ještě potkali německý páreček, který nám doporučili tohleto místo, protože my jsme už řekli, že sem jedeme na cestě do Gdaňska. Ještě vám nebudu prezentovat, kde jsme, takže se najíme a potom teda se vydáme na místo, kvůli kterému jsme vlastně sem přijeli a udělali si tu mezi zastávku. Tak jak ti chutná chlebíček s dýňovým semínkem? Marku to tady vybírám a jak kdyby to byly mouchy místo. Hezký místečko jsme se tady našli, viď? Nebo nám teda bylo doporučeno. Moc krásně, že to vám to ukážeme blíž. Jo. Každopádně to je prostě klid, na to, že jsme fakt v centru. A navíc, je to zdarma. A to my máme rádi. Přitom to je takový zázemí. No, tady jsou ještě nějaký volejbalový a kurty. Tam byly sprchy trety a ty bohužel nešly. Ale příště, prosím. To jsem řekl kurty, vy. Tak to jsem teda kurtras. Nádhernou promenádou jsme došli až na Malbork. Což zní teda hodně jako ty cigarety, ale prostě jsme v Malborku. Jdem se podívat, kam nás to pustí ještě. Takhle večer. My se zítra ještě do Malborku podíváme, ale dneska už je pozdě, takže půjdeme do dodávky, vyspinkat se a zítra na viděnou. Včera jsme se koupali hned, jak jsme zaparkovali. Bylo krásný sluníčko, dneska prší, takže se dneska bohužel nevykoupem. Je tady skvělý zázemí, jsou tady záchody i sprchy, ty určitě dneska využijeme ještě předtím, než přejedeme dál. A jsou tady i volejbalové kurty. A je tady i zázemí, co se týče jídla. My jsme se nasnídali a vycházíme směrem do města. V noci nám byla trošku i zima, ale to byla taková příjemná změna. A jdeme se podívat na hrad a do centra města. Já už jsem to říkal v předešlém videu, že v noci prostě ty procházky mají trošku jiný kouzlo, když svítějí ty lampy všechny, jo, co tady jsou. Ale blbý je, že v létě prostě člověk na tu pozdní hodinu, když už je tma, čeká zase o něco díl. Jdeme se podívat na ten Malbork. Uvidíme, jestli půjdeme vůbec dovnitř, nebo jestli zůstaneme jenom v nějakých exteriérech. Protože jak jsem četl na internetu, tak úplně původní ten hrad z toho nějakého 13. století to úplně není, protože už byl jako jednou rozebraný skoro a během druhé světové války byl taky 50% z toho zničený, takže je to jako hezky na podívání, ale rozhodně to není původní, takže vnitřek asi nebude úplně jako dobovej. Takže možná se podíváme jenom po těch exteriérech, mrkneme na nějaký nádvoří a tak.
a uvidíme prostě. Každopádně se jedná o jednu z největších staveb, nejrozsáhlejších na světě, protože má nějakých 21 hektarů. A rozhodně se jedná o největší cihlovou stavbu na světě. Hlavně ono to nebude jenom 21 hektarů, protože ty cihly si tady v minulosti rozebírali na vlastní stavby celé město. A dokonce v podruhé světové válce měly ty cihly být použitý na obnovení třeba Varšavy, což nakonec jako nedopadlo díky nějakému dekretu. Takže to nebylo úplně rozebraný, když poničený to bylo hodně. Ale my už se pomalinku dostáváme k té hlavní části a ke vchodu. Už se moc těšíme, včera jsme to viděli večer, takhle jako za tmy, ale nebyli jsme vůbec na nádvoří. Viděli jsme to jen všechno zvenčí. Tady to vypadá jak kousek nějakých nových cihel, pak nějaký tvárnice. Tohle to možná bude už starý zdivo dochovalý. Těžko říct, protože zase proč by bylo starší zdivo nad tím novějším, jak by to tam drželo, nevím. Ale každopádně je tady vidět opravdu několik druhů zdiv cihel, které jsou tady na to použité na tu věž. Každoročně na konci července tady probíhají rekonstrukce obléhání hradu, ale asi to nechávají na víkend, až tady bude víc lidí. Teď tam docela zevlej. Tak my se blížíme ke kase, fronta nás tam krásně navádí a uvidíme, jaká prohlídka tam bude v nabídce. Podle toho se rozhodneme, jestli půjdeme jenom externě se podívat, anebo teda i s průvodcem a sluchátkama. Jenom taková vsuvka. Ročně to tady navštíví asi 600 000 lidí, tak doufám, že to nebude dneska. Stáli jsme si tuhle tu velikánskou frontu a nakonec jdeme na kompletní prohlídku se vším všudy s překladačem. Majo v češtině, to je super. A jdem si to užít. Tak a první místo máme tady označený vlaječkou, tak se tam jdem hned podívat. 3, 2, 1. Za nás tedy musíme říct, že se nám ta prohlídka moc líbila. Hlavně když jsme měli toho audioprůvodce, tak nejenom, že to bylo jenom stroze mluvené, ale zároveň to bylo doplněné hudbou a příjemný hlas nám to vyprávěl. V češtině to už jsme říkali a bylo to opravdu super. Bude to vtáhlo. Jo, ty zvuky, všechno prostě bylo to jak když... daleko víc vás to vtáhlo, což bylo prostě super. Bylo to takový pohádkový a zároveň musíme tedy říct, že prohlídka trvala něco přes 2 hodiny. My jsme i tak docela pospíchali, ale je rozdělená na několik částí, takže si můžete vždycky tady v tom nádvoří ještě odpočinout, něco si koupit, občerstvit se a pak jít zase dál. Co ty, líbilo se to? Jo. Já myslím, že to udrželo pozornost. Jsem se bál, že ta dlouhá prohlídka nebude tak jako, že bude náročná na to dítě, ale fakt jako audioprovodce mnohem lepší než opravdu ten skutečný, což je smutný, ale je to tak. Trošku se nám rozpršelo, takže asi nejvyšší čas zase přejet na nějaký nový místo, ale na to se budete muset počkat až na další video. A kam pojedeme? Do Gdaňska. Takže jestli o tom nechcete přijít, tak like, odběr
a my se budeme těšit. Mějte se krásně. Ahoj! Ahoj.